Dá se do dalšího výkladu, milí, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Strašně byste si jakoby přáli zachovat nějakou rovnováhu, nastolit harmonii s tady tou osobou, kterou berete jako spřízněnou duši. A nechcete, aby okolí do toho nějakým způsobem vaše zasahovalo, aby do toho vlastně vidělo, jak to vlastně máte nebo nemáte s tou pro vás spřízněnou duší. Protože měli jste s tou osobou nějaké svoje jakoby plány. Máte pocit, že jste se v těch svých plánech hodně jakoby obětovali, aby to fungovalo, aby to bylo v té harmonii. A teď jakoby ty plány, které se vám jakoby nepovedly, které pro vás byly jakoby důležitý, vy jste si přáli, aby ta osoba to měla taky jakoby, tak stejně nastavený, jako jste to měli vy, už od samého začátku. Tak jste si tohleto strašně jakoby přáli, aby to tak prostě bylo a fungovalo. A ono, máte pocit, že ty vaše plány, že se vám prostě všechno, jakoby, ne všechno mám úplně, jakoby vyšlo. A to vás docela, jakoby, dost jakoby trápí. A vy nechcete slyšet, že jste byli naivní, že jste té osobě věřili až moc, že jste si vysnili nějaký, pomalu nějaký vzdušní zámky. A proto nechcete, aby do toho nikdo jiný jakoby z vašeho okolí do toho neviděl, nemohl nějakým způsobem jakoby zasahovat, protože vy to nechcete prostě slyšet, vy to nechcete prostě bohužel nějakým způsobem jakoby přijmout. Protože vás to jakoby strašně jakoby, vás to mezí, vás to štve, vás to irituje. Ale je potřeba, abyste i tohle to dokázali prostě propustit ze svého prostě života. Protože jste si vy jste neudělali vlastně jakoby nic špatně, to nemůžu prostě říct, vy jste do toho šli s těma nejčistšíma jakoby úmyslama vždycky pro tu osobu a přáli jste se, aby ta osoba taky byla prostě jako šťastná, aby byste mohli být nějakým způsobem spolu šťastný, ať je to pro vás, ať je to jakákoliv prostě osoba ve vašem životě, tak jste jí prostě byli jako opravdu spřízněnou prostě duši, že je to člověk, který, že prostě k sobě jakoby patříte nějakým způsobem. A to jste si jakoby strašně přáli, aby to ta osoba taky tak jakoby prostě měla a máte prostě pocit, že ta osoba nedocenila vaše úsilí, vaši snahu, že vlastně máte pocit, že to najednou ta jakoby ta osoba, že na vás jakoby slovně jakoby útočí, že teď chce prostě jiný věci a jde to prostě všechno proti vám. Hlavně jakoby v tom, co se týče jakoby v těch slov a vůbec v tom vzorci, v tom chování k vám. A kvůli tomu prostě máte pocit, že ty plány, co jste měli s tou osobou, že vám je prostě ta osoba ničí a bere. Ale měli byste tomu prostě naslouchat a ne před tím prostě utíkat. Neměli byste to brát, že jste se obětovali, protože
tak jste to prostě v tu danou prostě chvíli prostě jste to cítili a to, že ta osoba není schopná to nějakým způsobem zpracovat a nechce na tom pracovat, tak to už je její problém, ale nemůže se to stát i vaším problémem. Ta osoba je prostě někde v jiné fázi života, než jste právě vy. A tohle byste právě měli zpracovat a propustit, aby vám bylo dobře v tom životě, aby vy jste se cítili dobře. Ale ne, že jste se prostě jakoby obětovali. Pokud vaše úmysly byly čistý, tak víte sami nejlépe dobře, že stejně už proto, aby té osobě s vámi bylo dobře, už proto stejně víc neuděláte. A je na čase prostě to pustit. Smířit se s ním a pustit tohleto. No, já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.